Natoč to, he? A ty furt s někým voláš? To už se natáčí. Au. To se to rozšiřuje. Ale furt jako se to rozšiřuje. No, slyšíme se furt, hele. Jo, jasně. Jo, to letí. Jo, už to je asi hele tak 100 metrů možná, šířka. Jo. Tak jo, super. Děkujem, nashledanou. Už to mě naláším. Tam budou jenom dospěláci nebo i děti. Ukaž. Mám to hodně přibližený. Oh, to neuhácej, to musí posilu. To musí práškovat, či? Jo, teď mi přijde. Ty vole. Ale tak to je hustý. Už jedou, ne? Ale že nehoukaj. Ještě bych vám vynadali, když tam nemáte to dělat. Pryč, zavolejte mámě. Jo, tak mi jdej. Ne? Já. Najděte jí. Dáš mámi nej? Ne, já to umím. Ale ho to dalo za tím stranou. Bojná prostě, to nám půl centimetrovou díru, tak... Hele, já si myslím, že kombajnisti jedou dál, jako. No. Že to nemůže jako rozhodit, jako. Já, tam za ním mají sláma zase. Pomalej to možná. Ne, že jde. Mám zvěděk. Na pistole, tady to řeku. Tady je babička. Zdenička tam je. Zdenička, ne? Zdenička, no. Jo, už to chci kvůli. Jo, to viděl hovorně. To už je mám taky. A já to budu mluvit. Zavolej do Novy a že jim to za 20 tisíc prodáme. Co za 20? Zapade. Co? No, ať ti to nespadne do vody. Jako tohle ten záběr? Jasně. Takže tady kombajnéři obsekávají oheň. Asi jo? A nasazujou svý životy a kombajny. Traktor tam je, ty vole. Jo, no. Ne, otáčí to tam. Traktor je za tím, co my nevidíme. Takže jsem ho tam taky teď viděl. Ten má, ten to otáčí, hele. Ten to schrabuje. Ne, ten měl má pluh. Ty vole, oni tam to hoří to a ono jim to je jedno. No jo, tak to narovná. Bade! Ty ruchné hatyči! A teď, 158. Co to bude říkat, jo? To bylo to bylo Tak mluv! Mami, hoří tady pole, ale mrtě hodně, asi 150 metrů. No tady na ufu. Za prasečákem. Za forberkem. A volali jsme hasiči. Podívej se, do Honza volal hasiči. No. Ne, ještě ne, ale furt se to rozšiřuje a je to mrtě. A normálně kolem toho. A tamhle to znova hoří, tamhle vpravo. A mě se zapalí lejtka, vole, od toho slunce. To je vidět až v kostelci, ten čoudík to možná i uvidíš.
Tak tady je na stůl. Čau. Honzi! Tamhle tohle, napravo to hoří, čím dál víc. Honzi, hoříme tam mrzlé na luk. Čau. A Němec hnedka z helikoptéru vylítnou to. Tati, můžu se... Hele, koukejte ty plameny tamhle. Ty vole. Zdenča prý vidí ten kom. Jako. Jsem mi říkal, že to možná uvidí, ale na to vidí. Varu, nepadí, nechceš lát. Nedělá to i zdenče, mami. Ale to by potřebovala asi takovouhle vanu. Jo, to bude. Ještě větší. To by potřebovala náš bazén. Aby jsme to uhlasili, tak bychom potřebovali asi bazén velký. Už jedou, už jedou, už jedou. Ale nehoukaj. Už teď jo? A jo? Se na to já už jo. Já slyším. Slyším. A jo, už hokaj. Jdu tam. Dennis. Na balkon běžte. Honzi, na balkon, tamhle s Marečkem, běžte na balkon, uvidíte hodně. Jo, tak to točí balkon a rychle. A jako kombajn, ty vole. No, ale to jste museli nahlásit nějak prostě zároveň, protože to už je doba. Teď mají naplno hoši, no, teď hoří všechno. A kombajn tam seká, no to je jako... A lidi už to tam nehoří. Teď ti natočím tebe, jak se válíš na lehátku a máš to na háku. Já jsem chtěla. Tam nemám co dělat. Jsou? Tenhle nalevo teďkon už jenom. Hele, traktory, oni jim jedou pomoct. Traktory pomoct. Já by, tak to budu chodit s bajnou na hasiče, to by mě bavilo. Skoro, že tati nemáme vodní bombičky. Hoří polek! Volali jsme hasiči. Tam už jeden běhá tam nahoře. Jsem jako štolčáci se k ním blížej. Protože tam je ty kombajny. Ale my jsme taky. Ale ty kombajny tam vůbec nebyly. Odkud to začalo hořet. Ty byly úplně na druhé straně, tamhle pod stráně.
A začalo to tady u cesty hořet. Tamhle je auto. Ty to jsou policajti tamhle, to zatím. A to jsou ty dvě policajti. No, tamhle jedou dva policajti. Ale to byl fofor, jak to letělo. Mami, pojď sem! Hoří! Mami, a hasej to, jsou tam dvě hasiči. Volali jsme je. Mami, mamičo. Mami. Já volám. Pojď sem, tady to je dobře vidět. A tady to je vidět úplně mrtě. Jakoby nic, že jo, máma. Teď ji natočíme a pak to ukážeme taky na nově. Ale teď tamhle ty nedělej nic. A dáš tu do živáckých? Jaký, tamhle ty vzadu? Ty stříkali tam? Ty vzadu? Ne, ty se tam stříkali. Ty se komu připravovali, ty vyběhli z auta. Ale tamhle jede kombajn. Třeba zjistili, že mají prázdnou cisternu. A už zase stříkají. Už to moc mohli. No, už to moc. Oni to musí zjistit, aby to nesmí. Oni mají úplně černý pole, ty vědě. A co s tím potom jako udělaj? Zaoraj to nic. Hele, a už stříkaj, už stříkaj. A jedou domů policajti. Policajti jedou domů. Traktory to přemožou a bude to. Policajti nám nepotřebou, spíš hasiči. To Honza pošli do první. Další jedou. No, to je neprovod jedou. Čau, mamča. Proč jedou taky jako blázni? To jde až od tam. Že hoří. Ale někdo si toho nevšiml, jo? Ne. Ale jedou tam poldové. Městský jako. Co to tam budou za pravdu městský? Tak to je hned za poldové. Městský Honza volal. A co je tam? Ale to? To s nima někdo hlásil asi zároveň, protože by našla někam. Hele, šest za starý bombejš, tak normálně. Tamhle vzadu to hoří hodně. To hořil jedno cigáro od druhého a házel to do kombajnu. Jo. Lajgli. A nikdy kombajn nechyt. A to hoří kombajn? Ne. Oni byli tamhle na druhé straně a začalo to tady. Ty vole, jim to hoří tamhle? Poldové, oni jedou tamhle. Auta. A jo, tamhle jedou další poldové. A jedou další hasiči. A jo. Ty vole, tak to musí být docela drz. Jaký kostel? No, ty už jsou bez vody. Jaký? Jsou tam, no. A tam už to tady to. Jakhle jedou další hasiči? Tamhle jsi znova. Tamhle ty český. A oni to stačili obsekat a oborat, ten oheň. No, tam lítali s ruchadlem a kombajny okolo. Protože asi došla voda. Tady není žádný to. Do rybníku můžou. Nejsou to naše ty, než by sem dojeli, tak by shořelo celý pole. No vás čo, že si ne. Mamka chtěla volat ráje. A tam byl nějaký zvíře po poli. Srnka nebo nic. Mamka chtěla volat ráje. Mhm. A jo! Sarinka se jde podívat. Vidím ji! Nevidím. Já taky. Já jo! Já taky. Co? Určitě tam. Ona byla tamhle. Pepa? On foukal, ono se to hrálo dost, ale... To jsou kostelečáci zase. Může být rychnováci. Jo, tak oni mají stejný. Mm. Myslím, že rychnováci. A další. Oni to s kombajnama odsekávali. To zavoráte, to vorátem tam lítají, dva traktory. Hele, tam jedou ty hasiči. A troupí. Tam to jedu potom. Tu dostáváme hoří. A další. A to, kdybys viděl, tak to bylo v jedné lajně, to má natočení jako. Jo, to prostě všude hořelo takhle. Počkat, tohle je čtvrtý auto, nebo čtvrtý. Rychnováci. Ne, rychnováci, ty mají tohle nízký. Aha. To bylo na čbánu. Rychnovci. Teď se srazej. Jako tady do nebo tady do bazénu. Ne, do rybníku ne. Tak jako a tam jezděj. Tam ho do rybníku. Jo, jo. Vidíš? Já myslel, že jedu až k Štěpařovi. Tam už nabírá zase vodu. Já si myslel, že jedu až k Dolňačkám. Hm? Já taky právě. Dolňačka.
Když tam se jo, vodu, že tam čekají. A ty to pošleš na nohu. A ty si to pošleš na nohu. A ty to vyděláte? A ty to uvidíš. Ono to bylo na můžu. Takové. Jedu! Kombajn jede po vodě. Tamhle jede, ale to už je teď. Ale tam jsou tam čtyři. Takže tam se kombajn jede do mini plamínku. Nenasáli vodu, tak jedou jinam. To jsou kastelečáci. Tamhle jsou ty, co jedou. Ale ty rychnováci tam byly smutečí. Ale běžej. Tak to ještě asi tamhle to ještě hoří. Ale tamhle jdou hasiči. Tamhle nahoře jedou další. Další. Tamhle jedou další k tomu, na poli. Tamhle jsou na poli, jak vlastně. Auto, já to vím, tamhle nahoře jeli. Pátý auto. Tamhle jede ostřikovač a tamhle jedou další hasiči. Tak by mohli poslat pláškovače. Tamhle jedou Míša. Ale máme, přihlásíš mě na hasiče. A proč já, abys mohl hasit? Jsi mohl chodit dávno už, jsi nechtěl sám. Přihlás. Ale Honzi, musíš rychle umět. Je to bude. Kde mi knutí? Takže mi já chci Amálku. To máme zase rozhodnout. Ty jo, ale to se fotká. Ale ty jo, tak mám tím kolem a pak tam. Matej? No? Dávaj ti vesmírný proubu. Jako ten, to je lepší televizi než pořádný. Jak je to dlouhý? Říkám, asi 50 metrů. A jak je to široký? No to já nevím, tam nevidím. A teď, ale za chvíli, asi za minutu. No už je to tak 100 metrů. To hnalo tamhle, on tak, když takhle ten prut a foukal vítr, tak to letělo a ten se uklidnil, to se začíná koukat. Ty jo, 5 hasičů, 5 hasičských aut. Určitě gastuje z dohodla dvě a dvě. Kdybyste jako rádi, tak slyšíme, co se tamhle povede. Já musím tady slyšet, co no, to bude uhasit i za chvíli, už má jenom. No tak jako Honce, vynešlím to vždycky rozhodit. A jdou další. Ty vodo, šestý auto a tam má nějaký... A teď jim to tam hoří. To tamhle, ale ty kropy na druhý. Tak ono, aby to nešlo kosy, nevím. Jede šestý auto. Ještě ne, ještě to může pěknout. Hoří to, teď se to rozhořilo. No tam je tahnou hodnici. A jo, ty jo. A jo. Jedou další. Jedou tu dále. Jo, jedou. Takže tohle jede šestý. Šestý. Sedmý. Tohle je šestý, co teď dělá. Určitě ani bude jauku, tak ne? Je tak volno. Šestý. Hele, tam nenabíde to. Hele, nelez tam, nebo přepadneš. A ty tam něco tady kňučelo. To byl děvý. Jo, tak nemáme. Nemáme.
Další. Ale bajno, já si myslím, že jich tam je jenom pět, protože ti ho nabídali vodu. Strejci, tak zavolej taky hasiči. Ale že ty budeš hasit. Sedm jich tam je. Já budu mít prášek. Dívej se na našeho mimozemštěna, viděla jsi? Jo, to má hrozně na tešku. Štípanec mezi očima. Ježiš, ty vypadáš. Já jsem na ně koukal pak ráno, říkám, to je jako divný. To, ale to už měl ráno jako. Podívej, já jsem vyvolený štěn. Hoří to čím dál víc. Hoří to dál. Ale nestříkaj, daj je stojej. Teď to tam čudí pěkně jako. Teď kolik už máš minut? 12. Jo, je tady Tedo. Ne, tady není. Je tady Tedo. Tedo, máme tady Tedouše. Ale ty ho občas jsou oklívaj. Máme spadnout tím na zem kříče. Babičke! Jsi vidět ke mně? No, tati mi... Tady hoří, hoří. Ženě si chceš taky náparu, kterou měčí na malou. Koukaj, a další. Ty vogo, osmý auto. Co dvoje? Tam to vypadalo taky, že jsou dvoje, ale byly jedno. Deny to chtěl podlíst. Počkej, tohle už je osmý auto. Ne, sedmý. Další. Sedmý, osmý, devátý. Nevím, kolik jich tady projedu. Tamhle tomu došla voda. Jaký ví? Tamhle tomu, jak je napravo. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Ne, osm. No, osm vlastně. To co jsi říkal? Že tady hoří. No a on. Je to asi 50 metrů a za minutu. No je to asi 100 metrů. Jo, jedou dvoje. Takový... Ale tohle jsou hasiči, takový bez vody. Ty jo, sedm, osm, devět. Ne, ty jsi říkal. 8, 9, 10. To jsou 11. 10. 11. 8, 9, 10. Vy jste říkala, že jich je 8. Tamhle nabírá, tamhle je se stromama. Tamhle jedou 3. Nebo... Tamhle stojí. Já jdu něco říct. Jdou levy, tohle jsou. A proč tam jede to? Jdou levy a přijedou takhle pozdě. Jsou to tady kousy. A často lavice jsou ty napravo, ty poslední, ty konce jeli. Takže často lavice do hlavy, kostelec, rychlá. A hotelský nikde, ty než musím dělat.
Marko, akorát tě poškrábe. Tedy! Kde seš? Je u babičky. Celý černý. To kam už tam je televize, ne? Kdo? Hoří! To má hoří! Martin tam vidí někoho ani s kamerou. Velkou. Němce možná. Němec by tam mohl poslat drona. Pošli tam drona, Němec! No, oni mohl se střelit proudem vody. Patkej, tady ve vukně. Tedulku! Čus! Na ty už je 12. auto. To mají už uhasený a jedu tam další. Ne, jedou, hele, hoří. Víš, že... Božená. Buď ticho, ale nezamříme. A tu si koukali na to celé lidi. Tamhle ti fotná. A my to se kouknou. Vezmeš jak se kouknu? Ne, nevezmu. Ne, nevezmu. Hele, tamhle utíkají sadici. A tamhle běží 2, 4, 6, 7, 8, 9. Kde? Tamhle nabírají další. Tyhle vody. Tady se jenom otáčej. Můžu si jak nehočit nohu. A ten! Nechtejtej! A pan! To bych chtěla. Mám je tady to všechotový. Denny. Aminka už je skrytá. Já jsem si tam zase k nohu. Pani, pojď sem taky. Ale ty hodno. Tati. Ale budu musí jít práškovat, jak se nebude na... Je 11. A jedu na... Tati, dva. Ty vol, chustý, To jsou ty. Tu tleky. Ne, jak si to obsekávají furt. 12. Tohle je 12. Jo, co to je? Tatrovka. A 13? Teď nabírali od... Takže 12, 13. Ty se bojuje. Ty Vago, už ty se bojuje. Au, se bojí. 13 aut. Hele, už to je uhašený, už nepotřebuji. Tak ono to bude ještě teplý. By mohlo. Ticho. Ty to hlasej. Je to hodně. Jo. Nákladní auto. Jo, to jste si na zornici. Dneska.
Yes, don't get me.